To jsi mu fakt řekla tohle? Tak já to po něm uklízet nebudu, ne? Jsem jeho máma, jsem jeho žena. No konečně, že jdeš hvězdo, pěknej vohoz. Ahoj holky, absolutně nestíhám. Fakt děsný. Ta služebka mi dala zabrat. Sedím s klientem a než jsem ho zlomila, měla jsem v sobě steak s hranolkama a minimálně flašku vína. Jenom jednu, jo? Jo, jednu. I tak jsem nafoukla jak v 5. měsíci. Dobrý, chutné. Čeho se nevejdu. Ráno jsem vytahala půlku skříně, než jsem našla něco, co to aspoň trošku zamaskuje. Ale prosím tě, sluší ti to jako vždycky. Co mám říkat já s tímhle zadkem? Ještě, že ty chlapi to pořád bere. A Pepa už si taky zvyk. Ale ty špeky. Měla bych s tím něco dělat. Už se mi nechce ani svlíkat u doktora. No hele, Franta, ten si taky nestěžuje. Hlavně, když mu dám kus žvance. A ten kult anorektiček dneska, no strašný. Moje máma vždycky říkala, tlustej zhubne, hubenej stuhne. Měli bychom s tím něco udělat. Za chvíli se tady budeme valit jak 3 sudy. A těch peněz za nový hadry? No to je fakt. Hele, já mám břicho už před prsama, koukejte. A to jsem celý den v jednom kole. Co takhle nějakou dietku? Já znám jednu od Maruš, zaručenou. Prej 3 kila dole za týden. A vypadá skvěle. Mrcha jedna kostnatá. Tak od pondělka začneme, ne? A dneska je pondělí. Dámy, To už jako dneska? Tak jasně, že ne dneska. Ale od příštího pondělí určitě. No tak v tom případě, holky. Pane Vrchní, přineste nám ještě jeden. Ten s tou čokoládou. Jo, a šlehačku navíc, prosím. Pro mě taky.